Život je sled mnoha rozhodnutí. V BMW jsme se rozhodli přistoupit k vývoji vozu zcela novým způsobem a stvořili jsme elektromobil z extrémně lehkého a odolného karbonu. Rozhodli jsme se posílit jeho inteligenci a zároveň jsme nezapomněli ani na radost jízdy. Všechna tato rozhodnutí jsme učinili proto, abyste vy měli možnost volby. Nové BMW i3. Dokonalý elektromobil.